Máme tady další taktikulnu. Dneska na téma nože Kizer máme tady vyhodnocení dlouhodobého testu dvou nožů. Jeden z těch nožů je nůž Kesmek a druhá je Kala. Ta Kala, já bych začal Kalou, protože Kala mi přidostala k srdci opravdu moc. Pro vás nevýhoda, že já vyhodnocu, testování a ona už je prakticky neprodejná. Takže se na ní můžete maximálně podívat a mrzí mě, že si ji asi už nemůžete koupit, nebo minimálně si myslím, že v Čechách už byla asi nedostupná. Nicméně, ta kala, ta kala nám tady zůstala eh, od loňského testování, kdy vy jste si všichni psali, že chcete znát eh, toho Intrepida, že chcete znát ten Sovereign a v každém případě eh, já jsem tady chodil kolem té kali uh, celý rok a furt jsem si říkal, že ten už je divný, až jsem ji jednou vzal pořádně do ruky, dvakrát do kapsy. A od té doby já tu kalu pořádně nedám uh, z ruky a ve finále uh, se mi líbí víc než ten Intrepid uh, Kor uh, při tom pracování s ním. Uh, V každém případě uh, ten nůž je jako většina těch nůžů, co jsme zatím uh, od toho Kizeru testovali, opravdu fajnový materiál, oceli VG10 a kdo trošku sledujete taktikulnu, tak ve chvíli, kdy my jsme dělali test na ty brousky KFMS, tak my jsme tu kalu uh, umyslně tupili a tupili jsme ji normálně vokámen tím letním způsobem a to ostří opravdu drželo. jo. Byl to sice nějaký pískovec, protože tam nic jiného zrovna se neválilo, ale i tak mě překvapilo, jak dlouho ta VG10 vydrží uh, držet to ostří a jak je to super. A potom na broušení zase uh, prakticky furt to ostří drží. Je pravda, že já s tím ořežu většinou nějaký klacek, odevřu si s tím nějakou krabici, uh, namažu si s tím svačinu. Uh, je to takový jako běžný EDC nůž, takže nehledejte v tom, že bys s tím stavil každý den nějaký přístřešek nebo něco takového, ale nicméně je tou velikostí a tím uchopem mi ten nůž naprosto sednul a já jsem s ním hrozně spokojený. Když ten nůž odevřete, tak jeho dílka je skoro 23 cm, zavřený má nějakých 13, čepel necelých 10 a jeho váha je nějakých asi 165 gramů. Takže to není ani žádný macek, ale už to není nic úplně drobného. Na druhou stranu u chlapa jako já, tak se takhle velký nůž ztratí. A já jsem schválně hledal i, kdo ten nůž navrhnul. Ten nůž zase navrhli nožířem, od kterého si firma Kizer ten design koupila. A jak je to tady napsáno, tak je to havajský noží, nožíř Matsuoka. Já jsem si našel jeho příběh a našel jsem si informace o těch nožích. A tyhle ty nože opravdu vycházejí z, z tradičního designu havajských nožířů a jsou převedeny do toho moderního trendu, do těch moderních materiálů, těch plastových G10 střenek. A můžu říct, že za mě ten design je opravdu povedený a jako pracovní nástroj je ten už opravdu fantastický. Jediný, co za mě je trošku drobný mínus tohohle nože, že nemá klip přendatelný na druhou stranu, což bych u nože v této cenové kategorii ty dvě díry navrtaný čekal, protože praváci, leváci rádi otáčejí a může se vám to hodit. V každém případě jinak za mě tenhle ten nůž naprosto fantastický. Druhý ten nožík, který jsme testovali, je nůž, který já jsem dostal před Vánocema eh, od Davida trubky z prémiových nožů a dostal jsem ho na nějaké testování s tím, že tenhle ten nůž je hrozně zajímavý v tom, že eh, Firma Kizer dodá do to ke smeka v základu a David Trubka v prémiových nožích ho celý ho rozebere, pošle ho na dodatečnou úpravu DLCčkem a pak ho celý složí a ten nůž ještě custom brousí. Takže on vám ho dobrousí, pěkně vám vytáhne to ostří, takže vy opravdu dostanete nůž, který je opravdu špičkově nabroušený, což. Ty kizery z té fabriky bývají docela dobře nabroušené, ale furt to není úplně břitva, furt je tam vidět, že je to fabrické broušení. Zatímco tady u toho ke opravdu už dostanete e, žiletku a mě to opravdu překvapilo. E, druhá věc je vůbec to tak, těm s tím DLC je to diamantový povrch, který je daný, e, na celý to ostří a vy ve chvíli, kdy něco potáhnete tím DLCčkem, tak říká se tomu diamantový povrch, je to prakticky nepoškrabatelný. Je to super krok v tom, že máte černou, černý nůž, černý, č, černou celou tu čepel, a ale nemůže se vám stát jako u barvených nožů, že to poškrábete, což z mýho pohledu pak ve chvíli, kdy s tím krajíte i potraviny a, a, děláte si s tím svačiny, tak může být trošku nehygienický, protože ve chvíli, kdy máte voloupanou tu barvu, tak vám to tam dělá e, hrany, ve kterých se může různá masnota a bordel schovávat, hůř se to mě, hůř se to čistí, tady to fakt stačí jenom otřít hadříčkem a a je to úplně super. Co bych rád u tohohle toho nože vyzdvih je materiál e, Tý čepele, je to ocel CPM S35VM a je to ocel, která je ještě zhruba o 25% tvrdší než ta VG10, takže je to znát i na tom, jak to drží to stří. a opravdu já od té doby, co jsem ho od toho Davida dostal ten nůž, tak jsem ho nemusel brousit a opravdu jsem ho nosil je pravda, že hlavně na takovýto to lepší, k džínům, protože si myslím, že tenhle ten nůž v tom kovém provedení s titanovou střenkou je to, co spíš budou používat lidi, kteří chodí denně v lepším oblečení, nebo chtějí trošku vypadat, nebo chtějí nějakou designovku. A oproti té kale, kterou bych já opravdu vzal tady mezi nás vesnický, jako pořádného pracáka, je tohle i trošku víc stylovka. Celková dílka otevřeného nože je 20 cm, ta čepel samotná má 10. Uh, takže je to nůž, který je dělaný na uh, menší ruku nebo na takovou střední ruku, neřekl bych na malou, na střední ruku. Já s tím můžu docela dobře uh, řezat, uh, docela dobře se mi drží, ale ta kala, tím, že je fakt o malinko větší, tak mi sedne do té ruky víc. A zase jsme u toho, že výběr nože je hodně subjektivní a že se úplně ne dá koupit nůž přes internet uh, na první dobrou. Jo? Já doporučuju všem objednat, vyzkoušet, ošahat, případně uh, vyměnit. Uh, tenhle ten nůž uh, má uh, zavírání takzvaně frame lock, což znamená, že ta uh, pojistka vychází z těla, z té střenky a není tam žádná vložka, takže vy máte uh, titanový, titanový, to odvírání nebo tu pojistku a má nějakou ještě ocelovou vložku, aby se ten titan nevocházel. Určitě to uděláme na detail. A tenhle ten nůž oproti té kale má možnost uh, vyměnit uh, klip zprava doleva, Což za mě je zase palec nahoru, a ještě oproti té kale si můžete dát poutko nebo provázek šnůrku na nůž, což zase může být dobrý třeba pro ty ozbrnění složky, že občas je dobrý mít ten nůž na provázku a nestratit ho. Tak už jsem ztratil takhle na doupově nůž a docela mě to mrzelo, nebylo to úplně laciný, ale, ale v každém případě ta díra tam výrobně asi moc nestojí a zvyšuje to tou funkčnost. Další, co mě na tom noži překvapilo oproti té kale, je ještě lepší ten chod toho odvírání toho nože. Možná je to i daný tím, že to má to DLC, to DLC je opravdu hladký a ten chod je fakt neskutečný. Úplně pohodlný odevření nože prstem jednou rukou, když to vezmu, udělám, je to úplně prostě fantastický. Jo? Na druhou stranu musím malinko uh, Kizer uh, pomluvit, protože e, ta e, nerezová pružina, která je opravdu dobrá, pevná, nevohybá se, drží tvár, tak e, vysí na dvou šroubkách a já u těch testovaných nožů úmyslně e, nedotahu, nedotahuji šrouby. Ve chvíli, že si koupím už domů sám, tak si vždycky vezmu závitolep a po zkušenostech s nožima, s, nožima, s levnějšíma nožema, ty malé šroubky minimálně vždycky vyšroubuju, kápnu závitolep e, a za šroubu utahnu, aby se mi to nepovolovalo tak tady ty, nože, tady, tady ty šroubky z té výroby nebyly dotažené tak, aby se to nepovolovalo a začalo se to povolovat a ten klip je teďka na Myslím si, že kdybych to nosil ještě třeba měsíc, dva, tak bych to určitě ztratil. Takže to je doporučení takový typ pro vás. Koupit si závitole, dávejte si pozor, zase těch závitolepů je x druhů a každý ten závitolep, nejsem odborník na tyhle ty chemické věci, ale každý ten závitolep e, má nějakou sílu tuhosti. Vy můžete zalepit ty šouby takže že v životě nepovolíte, anebo jenom zakápnete takovou sem způsobem, gumovou vodičkou, že se dají povolit opravdu stuha, ale můžete to ještě rozšroubovat. Takže si dávejte pozor, doporučuji používat ty závitolepy, které jsou jenom o tom, že vám to sníží nebo zvýší to tření v tom závitu, ale furt ještě můžete případně i rozšroubovat, vyměnit, zašroubovat. A e, když byste třeba potřebovali ten už rozebrat, což asi nevím proč, tak se vám to může hodit. Tím, že ten klip byl uvolněný, tak se mi tady trošku začal ten už šoupat a je to na tom titanu vidět, ale není to nic e, tak hroznýho a na tom Titanu je malinko i vidět to používání, jo? zatímco to DLCčko, co to DLCčko na té střence je super, tak ten titanek je jako matněný, tak je to tam malinko vidět, ale není to poškrábaný, je to spíš takový ošmatlaný, e, zůstává to tam, není to nic, co by bylo úplně vošklivý a za mě jinak ten nůž je naprosto zase fantastické a já ty kizery můžu jenom doporučit. Samozřejmě se bavíme tady o vyšší cenový, mám pocit, že v této tý chvíli ten kesme kde ke 4 tisícům v nějaký akci a jak znám Davida Trubku na premiových nožích, tak určitě k takhle drahému noži dostanete ještě nějaký dárek. Já jsem dostal třeba titanovou píšťalku, to bylo super, nebo titanový bugger, který já vám ještě za chvíli ukážu, hodím vám fotku, abyste viděli titanový bager od Kizeru, to je taky dobrá zábavná věc. A Uh, určitě vám ten nůž nemůžu než doporučit. Toho kesmeka jsme měli původně soutěžit, já jsem si říkal, že to bude hezký dárek pro vás, diváky tak ty kůlny. Bohužel, co jsme minule soutěžili toho suveréna, tak Česká pošta ho ztratila, asi někdo věděl, že tam nůž takto štípnul a já toho kesmeka s těžkým srdcem teďka pošlu jako omluvu slečně nebo paní radce, která e, toho suveréna vyhrála, e, protože čeká na to několik měsíců, až se to vyřeší. A od nás tak ty kulny prostě jedeme férovku, žádný, že se ztratilo, že byste ty ceny nedostali. Takže ke smeka posíláme a ještě jednou se omlouváme e, slečce, slečně nebo paní radce e, za to dlouhé čekání a doufáme, že si ten nůž užije a že nám pošle nějakou fotečku e, e, z toho užívání. Když jsme u těch foteček z užívání. E, já dneska tady nebudu dávat žádný záběry z toho, jak s těma nožema pracuji, nicméně třeba tu kalu jste mohli vidět, kdo sleduje Instagram, tak se snažím, abyste viděli, jak s těma věcma občas něco udělám, tak jsem s ní třeba štípal špalíčky, takže jste mohli vidět i s vodeřeným linérokem, což nedoporučuju, uděláme na to nějaký zvlášť video, tak jak se dá krásně s tím štípnout špalíček a opravdu to funguje. Než to video dneska zakončíme, tak uh, určitě tady máme ještě dvě krabičky u mě. Je to uh, Kizer Sheepdog a Kizer Yukon. Jsou to dva další nože, které máme na testování, a jsou to další kousky, ze kterých minimálně jeden uh, dáme do soutěže. Vy si určitě napište, který z těch dvou nožů by se vám do té soutěže uh, líbil víc. Já tady mám uh, toho Yukona. Je to malý nůž, takový, řekl bych, od Kizeru, základní model někde v hodnotě kolem tisíce korun. Ten nůž je hezky udělaný, ale oproti těm nožům, třeba oproti té kalé, bych řekl, že je malinko znát, že ten nůž prostě patří do jiné cenové kategorie. Nicméně furt si myslím, že v té cenovce kolem těch tisíce korun je to opravdu pěkně zpracovaný nůž i z docela dobrého materiálu a chápu toho výrobce, že prostě chce uspokojit ten trh i v té nižší cenové. A popravdě řečeno je spousta lidí, kteří potřebují ty nožíky mít menší po kapsách, aby se jim dobře vešly a na to občasné uříznutí je opravdu ten menší nožík kolikrát praktičtější. Jinak ten Yukon takhle vypadá, uděláme zase nějaký detailíček a myslím si, že se můžete těšit na tu jeho recenzi. Pak je tady druhá věc, na tu já jsem se opravdu těšil už od loňského roka, co jsme s tím Davidem točili ty brousky, tak to je ten sheepdog. Bohužel nějakým způsobem na mě nezbyl ten střední, tak se ke mně dostal ten XL a to je tedy jako dost už mazec. To je nůž, který má čtvrt kila, takže možná bych to mohl nazvat už jako Sekera. A je to ten nový design, který v současné době Kezer razí. A to jsou ty šípogy, které jsou přímo z nějakého jejich návrhového studia. A měly by být neřekl bych vlajkovou lodí, ale základem jejich výrobní nabídky. V současné době mají šíproga ve třech velikostech mini, střední a tohleto XL a měl by přibýt ještě jeden. Ten už je netradiční, ale na první uchop je to super do ruky a je to fakt kus, kus nože. Myslím si, že si s tím zkusíme i štípat větší špalky, postavit nějaký přístřešek. Možná to zkusíme použít i jako stupátko, aby jsme věděli, co ty kizéry vydrží a dáme mu trošku zakouřit. Já se na něj fakt těším. Vidíte, že ten První vomák, já jsem ho odevřel, dneska přišel, přišel před hodinou do takty kůlny, takže já jsem ho vohmatal a opravdu to sedne do ruky i to odvírání, prostě čtvrtkilovej nůž prstem krásně, jednoduše, prostě odevřete, je to, je to super prostě. Mně se ten kizer líbí a jsem rád, že David to do nás takhle tlačí a doufám, že vy jste taky rádi, protože vy většinu těch nožů, co mě projde rukama, můžete pak vysoutěžit, protože já popravdě řečeno nože nezbírám, ale už mi dva zůstaly za drábkama a jsem za to rád, protože fakt rád používám ty kezery. Takže, jestli se vám video líbilo, uh, hoďte like pod video, odebírejte taktikulnu, ať mi uděláte radost. V případě, že chcete taktikulnu podpořit a chcete, aby se opravdu těch videí točilo víc, koukněte na toho Patreona, co je odkaz pod videem a další taktikulně, ahoj.